nějakou dobu. Nezbavíš se mě. O to mi nejde, kdo seš. Emoce, která je tak silná, že ji vidíš. Aha, ok. Rip me. Nezbavím se tě, říkáš, jo? Ne, ani nechceš. Kdo by se tě nechtěl zbavit? Divno lidi, podíví něco dělají, cokoliv. Jsem tvá muza přece. To spíš tvrdím, než si myslím. Ale to tak, je to pravda. Tvrdíš to, protože to taky je. Zmizni. Jsem tvá součást. Tak aspoň neotravuj. I saw the world with your eyes.